Tak dobrý den, já vás vítám na naší online přednášce a nebudeme chodit dlouho kolem horké kaše a rovnou se do toho pustíme, protože nás čeká hodně obrázků a aby jsme to stihli v nějakém rozumném čase. Takže nejdříve se podíváme na situaci v Německu, protože samozřejmě ta s Libercem a tím, že vlastně Liberec se stal hlavním městem nově ustanovené říšské župy Sudety, úzce souvisí. A právě architektura představovala takový poměrně významný a zásadní propagandistický instrument, což se samozřejmě odrazilo i v dobové literatuře, protože nové výstavbě v rámci tehdejší třetí říše se samozřejmě věnovala i celá řada knih. Tady jsou obálky dvou asi nejznámějších a nejdůležitějších. První stavby v Nové říši od Gerdy Trost, což byla manželka významného právě architekta Ludviga Trosta, jehož další realizace pak uvidíme dále. A potom knížka Architektura ve třetí říši od spisovatele Karla Willi Strauba, která má takový zajímavý, dalo by se říct až avantgardní obal, kde je vlastně taková neosluhová architektura a v popředí vlastně vidíme funkcionalistické domy a je tam takový všeříkající nápis ani tak, že je vidět, že se tedy ta vlastně nová architektura tého nového státního útvaru ostře vyhraňovala jak vůči té podle nich zvrhlé avantgardě, tak i vůči vlastně svým způsobem překonanému historismu. Co se týče vlastně nějakého architektonického řešení těch jednotlivých budov, tak můžeme sledovat do jisté míry tři hlavní polohy. Ta hlavní a nejzákladnější, taková nejvíce reprezentativní, byl monumentální neoklasicismus, reprezentovaný právě stavbami Alberta Špéra, již zmíněného Ludviga Trosta či Wilhelma Kreise a Paula Bonace. Výmluvně to ilustruje projekt, nerealizovaný tedy na poměrně zásadní přestavbu Berlína, který se měl stát vlastně světovým městem Germánií. A můžeme tam vidět, jak tedy ten zamýšlený nebo zamýšlenou ohromnou budovu Volkshalle, inspirovanou Pantheonem, takže svým způsobem to měl být takový nacistický Pantheon, taková hlavní vlastně jako duchovní středobod toho nového Berlína. Na obrázku vedle vlastně detailu té stavby můžeme vidět takový ten velkorysý bulvár, včetně vlastně monumentálního oblouku, inspirovaného římskou architekturou a také tím známým vítězným obloukem v Paříži. Tady jenom tak pro zajímavost, vlastně autorem těch dolních dvou skic, které pak architekt Speer dále rozpracoval, byl sám Hitler. Stále jsme ještě tady v Berlíně, tady můžeme vidět vlastně budoucnou takovou jako osnovu vlastně té zamýšlené velké přestavby, včetně toho tedy zásadního vlastně momentu té Volkshalle a na to navazující takové reprezentativní třídy. A hnedka vedle vlastně vidíme další dvě stavby. Jedna teda byla realizována, to je ten spodní obrázek, což je nové říšské kancléřství, které představovalo takovou rozsáhlou monumentální dostavbu vlastně té historické budovy. Ten objekt samozřejmě zanikl po roce 1945, nebo respektive v roce 45, protože jako takový symbol vlastně toho nenáviděného režimu, byl zlikvidován a druhotně byl pak použit pouze vlastně stavební materiál z této budovy. A pak nahoře vlastně můžeme vidět monumentální areál tehdejšího vlastně generálního štábu, kde je krásně vidět vlastně, jak je ten areál rozsáhlý a opravdu velmi monumentální i v porovnání vlastně s velkorysými třídami s takovou činžovní rozsáhlou zástavbou Berlína. Takže opravdu ta snaha vlastně a důraz na takovou tu reprezentaci toho nového režimu a ukázky jeho síly je tady zcela evidentní. Zároveň teda, jak už jsem říkal, ta architektura byla hodně ovlivněná třeba architekturou starověkého Říma, což je dobře vidět třeba i v případě
Itálie, kde Mussolini vlastně také vědomě navazoval na ten v uvozovkách římský odkaz, a tam se to třeba velmi projevilo také v prezentaci vlastně těch reliktů starého starověkého Říma, kdy vlastně došlo k očištění a vlastně obnažení těch reliktů starého Říma, a bylo to vlastně něco, čím se Řím tedy svým způsobem prezentoval navenek. Zároveň, co je důležité vlastně u této hlavní polohy, té monumentální reprezentativní architektury, je, že se samozřejmě pracovalo s takzvanou teorií ruin, že byla taková představa prostě, kdy, jak se hovořilo o oné tisícileté říši, tak se počítalo s tím, že ty stavby jednou zestárnou a budou působit podobným způsobem jako staré prostě řecké, egyptské nebo třeba právě římské ruiny. Tady se podíváme na několik takových nejvýznamnějších realizací, které tedy dodnes stojí, takže samozřejmě na prvním místě nemůže chybět Kongresový palác v Neuenbergu a nedaleký Zeppelinsfeld od Alberta Speera. Dnes teda využití samozřejmě toho Kongresového paláce, který představoval po válce takové poměrně nechtěné dědictví, tak slouží ten dům jako, nebo respektive objekt, to ani se nedá říct dům, slouží po nejvíce jako skladovací takový prostor, ale uvnitř jsou poměrně zajímavé prostory, jako třeba ten slavnostní zlatý sál, který můžeme vidět nahoře, který je dodnes dochovaný, a samozřejmě tady je ta inspirace římskou architekturou zcela evidentní, a v tomhle tom případě to bylo samozřejmě Koloseum. Dalšími budovami jsou dvě novostavby v Mnichově, jejichž autorem byl zmíněný Paul Ludwig Trost, manžel tedy té Gerdy Trostové. První je takzvaná Führerbau, vlastně taková vůdcová budova, takový administrativní palác v centru města. Jenom pro zajímavost je, že vlastně tady byla sepsána ona neblaze známá Mnichovská dohoda. A pak zase další budova, která sloužila vlastně k prezentaci toho správného německého umění, byl dům německého umění rovněž v Mnichově. Pak tady pro srovnání vlastně nějakých dobových tendencí jsem zvolil obrázky vlastně ze světové výstavy, která se konala v roce 1937 v Paříži, kde vlastně i díky zásahu pořadatelů, kteří oba ty pavilony situovali naproti sobě, tak vznikl takový zajímavá kontrapozice právě toho německého pavilonu a pavilonu Sovětského svazu. Autorem německého pavilonu byl tedy Albert Speer, který teda se dle vlastních slov inspiroval právě monumentalitou onoho sovětského pavilonu. Jehož autorem byl Boris Jofan, který je mimo jiné také autorem nerealizovaného a podobně koncipovaného paláce Sovětů. Tam je vidět vlastně, že ta poloha vlastně neoklasicistní a taková silně reprezentativní nebyla příznačná jenom pro Německo, ale objevovala se třeba i právě v Sovětském svazu, kde takový ten socialistický realismus právě v této době začínal získávat velmi na síle po té, co se vlastně opustila taková ta avantgardní poloha příznačná vlastně pro začátky po revoluční Sovětského svazu. A zároveň se s podobně koncipovanými stavbami můžeme setkat třeba i ve Spojených státech nebo třeba ve Švýcarsku a tak dále. Dejme tomu třeba nový nebo zamýšlený vlastně palác tehdejší Společnosti národů, na něj byla vypsána také taková velká mezinárodní soutěž a ve finále vlastně byl zvolen opět takový velmi drtivě monumentalistní, dá se říct neoklasicistní návrh. A jenom pro srovnání, že samozřejmě byť teda na té výstavě se objevovaly, nebo ty dva nejdůležitější pavilony byly právě německý a sovětský, tak vedle toho se objevala i zajímavá progresivní architektura, kterou reprezentuje právě velmi zdařilý a ve své době velmi oceněný československý pavilon od Jaromíra Krejcelára právě v onom mezinárodním stylu, tedy ve funkcionalismu, který byl
dobovou propagandou a oficiální místy ve Třetí říši, ale i ve Sovětském svazu v tomto, nebo v této době spíše odsuzován a snažili se od něj oprostit. Ale situace nebyla tak jednoduchá, jak by se mohla zdát, což pak uvidíme dál. Vedle tedy těchto reprezentativních, dejme tomu administrativních, úředních, státních budov a pavilonů se stavěla samozřejmě i nová divadla. Dobře to ilustruje trojlístek zde zvolených divadel. Dvě z nich stojí, jedno z nich tedy nakonec realizováno nebylo, takže ty stojící jsou divadla v Desavě a Saarbrücknu. Přičemž, co se týče divadla v Desavě, tak architekti Friedrich Lipp a Very Roth se potom podíleli i na nerealizovaném návrhu vlastně nového župního divadla, které mělo stát v Liberci. Pak na tom dolním pásu vidíme projekt nového divadla v Bayreuthu od Erharda Schmidta. To byl třetí architekt, který se podílel vlastně na tom nerealizovaném projektu libereckého divadla. A právě Bayreuth bylo takové oblíbené Hitlerovo místo, protože on jako velký milovník Richarda Wagnera tam jezdil pravidelně, protože se tam konaly Wagnerovské slavnosti. A dobře to právě ilustruje teda původní staré divadlo, které zůstalo zachováno a které teda vlastně doplnění v podobě toho nového divadla nikdy nezískalo, ale právě vždycky, když se vlastně konaly ony zmíněné Wagnerovské slavnosti, tak došlo k takové slavnostní výzdobě právě divadla, kde můžeme vidět všude svastiky, portrét Hitlera a zároveň to představovalo takový poměrně důležitý propagandistický moment, byť se mnohdy třeba stávalo i, že tím, že si tam zvali důležité třeba dirigenty a hudebníky z celého světa, tak mnohdy ještě tedy vlastně do roku 1938 se tam objevovali i třeba židovští hudebníci. Aby to bylo teda sledováno z nevolí, tak přeci jen převážela taková snaha vlastně o reprezentaci toho režimu navzdory tomu, takže byla možnost tedy i pro tyto umělce tam vystoupit, byť teda jako většinou to bylo tak, že kdo tam přijel jednou, tak už se nevrátil z pochopitelných důvodů, protože ten propagandistický náboj, který tam byl velmi silný a věřím, že velmi nepříjemný. Druhá poloha takové té oficiální nacistické architektury byla taková vernakulární, která vycházela vlastně z lidové architektury. Co je vlastně zajímavé a poměrně důležité v tomto směru, tak je, že to nebylo jako jakási snaha o, dejme tomu, jakýsi umělý historismus, ale opravdu se vlastně koncept těch jednotlivých domů opíral o velmi seriózně prováděný etnografický průzkum. Takže dobře to třeba ukazuje tady ta mapička vlastně zachycující jednotlivé německé lidové stavby, respektive lidové stavby v prostoru osídleném Němci, kde zhruba v té centrální části jsou i třeba objekty z Lužice a z dnešních Čech, kdy vlastně oni aplikovali ty jednotlivé modely a typy staveb příznačné pro určitou oblast právě v té oblasti, kam pak byly orientovány ty jednotlivé novostavby. Samozřejmě i v tomhle tom případě hrál velkou roli právě ten propagandistický moment, kdy vlastně ty jednotlivé budovy měly symbolizovat takový návrat vlastně k tému čistému, neskaženému německému sedlákovi, který je rezistentní vůči, dejme tomu, nějaké té architektonické avantgardě, která ho nezajímá a měla ukázat vlastně to, jak správně stavět pro nového německého člověka. Dobře je to vidět na tady vybraných několika ukázkách různých objektů. V tom horním pásu vlastně můžeme vidět takovou sestavu několika sídlišť. Můžeme vidět, že se tam objevoval jak třeba takový ten krušnohorský motiv vlastně škýtů bedněných, tak i různé typy hrázdění oblíbeného Flešného. Pak v tom dolním pásu můžeme vidět třeba dole je budova kasáren, včetně jako takové idylistické výmalby, budova školy někde z Bavorska s takovou tu typickou tyrolskou střechou, anebo vlastní ateliér Alberta Špéra, také inspirovaný takovým tou zástavbou Šumavy a okolí.
Vracíme se tedy, nebo teďka se už dostáváme k té třetí poloze, což byl onen zvrhlý nebo nenáviděný funkcionalismus. A třeba, že se vůči němu tedy vlastně oficiální propaganda ostře vyhraňovala, tak v oblasti průmyslových staveb stále hrál velkou roli a bylo to vlastně i taková svým způsobem záměrná vlastně výstavba, která měla být demonstrací právě technologické vyspělosti režimu. Byť teda mnohdy docházelo k takovým kuriózním případům, kdy byly tyhle, dá se říct, moderní funkcionalistické stavby doplňovány takovými zvláštními historizujícími prvky, jako třeba symbolizuje ta protiletecká věž, která stála někde v Bavorsku a která je čistě historizující a ostře vlastně kontrastuje s těmi hangáry a nebo s koupališkem určeným pro Luftwaffe. Takovou oblastí, kde vlastně se režim nejvíce a nejrazantněji prezentoval, byly Reichsautobahn, takže říšské dálnice, s jejich budováním začaly už v průběhu 30. let. V Německu samozřejmě jednak to byla svým způsobem taková jistá hladová zeď, kdy vlastně díky velké nezaměstnanosti po krizi, která byla v 30. letech, to režimu umožnilo dát jako lidem práci. Byť ono to nebylo jen až tak jednoduché, protože samozřejmě, byť se ten režim deklaroval nebo reprezentoval jako ochránce vlastně německých pracujících a tak dále, tak třeba jednou z věcí, která začala jako prvních, tak to byla demontáž odborů, které vlastně nahradila taková jednotná fronta pracujících, která na oko hájila tedy práva jako pracujících, ale svým způsobem vlastně šla na ruku režimu a velkému kapitálu, takže to bylo spíš naopak a svým způsobem se dá hovořit o do jisté míry o takové otrocké, špatně pracené práci. Nicméně byla to věc, teda, kterou se ten režim navenek prezentoval. Ostatně je to taková taky svým způsobem vazba vlastně ke starokému Římu, který toho svého velkého rozsahu a takové té dominance dosáhl právě díky vlastně budovaným silnicím a cestní síti, tak v podobném vlastně duchu pokračoval Hitler, který spojil teda všechny velká německá města dálnicemi. A stejně jako jsme to mohli vidět třeba dejme tomu u té reprezentativní monumentální architektury, tak i u těch utilitárních budov, i v případě těch dálničních objektů a doplňkových staveb jsou vidět dvě polohy, takže jednak taková ta moderní, což symbolizuje tedy v horním rohu taková ta hypermoderní funkcionalistická čerpací stanice, tak i taková ta vernakulární oblíbená poloha, což zase prezentuje druhá taková ta vernakulární čerpací stanice na druhém obrázku a všechno to doplňovaly takové ty impozantní mosty, na kterých se podílela řada významných architektů, jako právě třeba Paul Bonatz, který je autorem toho mostu u Lüneburgu, což je ten dolní obrázek. A teďka už se konečně dostáváme tedy k tomu, co je hlavním tématem naší dnešní přednášky, a to je, jak to tedy fungovalo a bylo na území nově ustanovené říšské župy Sudety, jíž byl Liberec hlavním městem. Co se týče tedy oné zmíněné říšské župy, jednalo se do značné míry o velmi umělý útvar, což je vidět vlastně i na té mapičce nahoře. Části s německojazyčným obyvatelstvem, které byly na jihu, ať už to bylo v jižních Čechách nebo na jižní Moravě, tak ty byly vlastně připojeny ke stávajícím župám, které už byly, ale říšská župa Sudety, zahrnující tedy tři vlastně základní útvary, které ji tvořily, což byl politický okres Cheb, Ústí nad Labem a Opava, tak ty zůstaly zachovány a vlastně teda tvořily onu novou samostatnou vzorovou župu Sudety. Říká se, že to bylo vlastně takové poděkování Hitlera za to, že se Němcům podařilo s pomocí vlastně sudetských Němců tedy vlastně připojit tuto část k území Velkoněmecké říše. A hlavním městem tedy byl zmíněný Liberec, což ukazuje takový ten
čtvereček vlastně v té horní mapičce. V čele byl říšský místodržitel, což byl Konrad Henlein, který sídlil v Liberci a jemu byli podřízeni tři vládní prezidenti, se sídli tedy v Chebu, v Ústí nad Labem a v Opavě. Celá ta župa tedy se dělila vlastně na tyto tři vládní okresky a ty se pak dále vlastně dělily na městské okresy a venkovské okresy. S tím, že tedy všichni, včetně těch vládních prezidentů, byli podřízeni Konradu Henleinovi a zároveň takovou specialitkou, která v jiných říšských župách nebyla, takže říšský místodržitel této říšské župy Sudety Henlein byl zároveň župním vedoucím NSDAP. Takže tam ta provázanost vlastně s politická i územní byla jednoznačná. Tak tady ještě máme takový obrázek vlastně z toho území, z dobové propagandistické literatury, co nás zajímá, a můžeme pokračovat dál. Tady máme takovou mapičku, kde teda, když jsem hovořil vlastně o tom, jak ta dobová, taková ta idylická venkovská architektura byla motivována a inspirována vlastně tím, dá se říct, výzkumem lidové architektury, tak dobře to právě odráží tohle ta mapička, kde je vidět, že tam byly definovány takové základní vlastně oblasti, kde se vytvořil pak takový jednotný jako dům, který měl být vlastně odrazem takové té tradiční architektury v oné oblasti. Takže můžeme tam vidět, dole je Šumava, pak tam je Chebsko s takovým tím typickým hrázděním, oblast Krušnohoří, údolí Labé, lužická architektura, Podještědí, Jizerské hory, Krkonoše a pak vlastně Jeseníky a taková ta část opavská. Tomu odpovídal vlastně i takový vzorník, který byl vypracován v rámci tehdejšího stavebního družstva Heimstätte Sudetenland, které mělo vlastně celožupní působnost a z jeho realizace se lze setkat od Chebska až po Opavu a ten vlastně definoval takové vlastně vzorové domy, jak by ty domy měly vypadat. Tady vlastně můžeme vidět několik těch vybraných typů. Hnedka první je vlastně typ určený pro Chebsko s takovým tím typickým kosmým hrázděním. Pak tam je budova vlastně s jednoduchým bedněním, která reprezentuje typ určený pro Jizerské hory. Pak tam je typ vlastně zlomenicí, který zase je reprezentantem zástavby v Krkonoších. Pak tam je objekt s takovým vysokým, rovněž bedněným štítem, který reprezentuje zástavbu v Krušných horách. Pak tam máme lužici s takovým hezkým břidlicí vyskládaným štítem. Pak je tam dům z Podještědí, opět s takovou jako zajímavě koncipovanou lomenicí. Pak zástavba údolí Labe, pro které bylo příznačné spíš taková jako zděná klasicistní zástavba. A poslední je takový ten typ šumavský s větším sklonem střechy, vlastně vycházející z takových těch tyrolských domečků. Ještě než se budeme věnovat přímo Liberecku a Jablonecku, tak se podíváme na vlastně výstavbu, která teda z valné většiny byla nerealizovaná na dalších místech té nově ustanovené župy. Zřejmě takový nejambicioznější vlastně projekt vzniknul v Ústí nad Labem, kde si župní prezident Hans Krebs nechal od Paula Bonace vypracovat projekt paláce, který měl stát na Mariánské skále, takže by to byla opravdu taková velká dominanta. To, proč vlastně zvolil takovéhle opulentní a velmi honosné až imperiální formy, může trochu souviset i s tím, že on se neměl rád s Henleinem, takže to byli takový větší konkurenti, takže se zřejmě ho snažil i předehnat a chtěl si postavit jako výstavnější budovu, než jaká kdy byla plánovaná v Liberci. Takže tam můžeme vidět jednak teda podobu nebo model toho, jak ten palác měl vypadat, a pak půdorys, opravdu by to byla taková velkolepá antikizující stavba. A další vlastně takovou významnou, byť nerealizovanou stavbou, pak byl palác policejního prezidia na Mírovém náměstí v Ústí nad Labem, který měl stát na místě vlastně dnešního nového magistrátu.
Další zajímavý příspěvek, který tentokrát byl realizovaný a zároveň se jedná o jednu z mála vlastně, nebo jeden z mála celků, který zároveň požívá památkové ochrany, protože vlastně celý ten komplex tvoří památkovou zónu, je takzvaná osada, což bylo vlastně sídlo závodu Hermann Göring-Werke v Litvínově z počátku 40. let. Postavené bylo podle plánu inženýra Waltera Mostra a počítalo se i s takovým poměrně razantním rozšířením, na kterém pracoval věhlasný berlínský urbanista Hermann Jansen, nicméně k jeho realizaci nedošlo. Můžeme vidět nahoře je plus minus půdorys dnešního stavu dobový, v dolním rohu je pak vidět vlastně to zamýšlené rozšíření, k němu už nedošlo a jednalo se opět o takový jako idylický vlastně komplex s takovým systémem bran a vlastně mělo to takový charakter takového středověkého městečka. Další výstavba se realizovala třeba v Karlových Varech, to dokazuje opět jenom částečně realizované sídliště Alot, což byla jedna z takových těch, jedno z takových těch významných stavebních družstev. S jejich realizacemi se lze setkat napříč celými Sudety, kde je vidět právě, že i třeba tato bytová zástavba vlastně s takovými domovními bloky byla ovlivněná právě o ním zmíněným výzkumem vlastně lidové architektury, takže i v tomhle případě se objevuje takové náročné právě kosmé hrázdění. Velmi zajímavý, byť málo známý vlastně příspěvek znamená sídliště Holíšov, které vzniklo na Plzeňsku. Jehož autorem byla teda osídlovací a bytová společnost Casco. Také se tam uplatňuje hrázdění, jak je vidět třeba na tom obrázku dole, kde je takové to jednodušší, takové to pravouhlé šachovnicové hrázdění, se kterým si můžeme setkat i třeba v Liberci. Opět se vlastně jednalo jenom o částečně realizovanou kolonii, která vlastně sloužila zbrojovce, která zde fungovala. Původně teda to mělo být mnohem velkorysejší, nicméně zajímavé je, že tam se dochovala v tomhle tom případě i taková zajímavá výzdoba malovaná, jako to dokládá ten prostřední obrázek v dolním pásu s takovým tím idylickým německým řemeslníkem a rodinkou vlastně pod těmi slunečními hodinami. Dodnes je ta kolonie velmi dobře zachovaná a také by se dalo třeba uvažovat o nějaké památkové ochraně, protože samozřejmě dnešní doba polystyrenizace a různě barevných nátěrů a tak pomalu vlastně ten architektonický výraz těch objektů, které když odhlédneme od toho nepříliš dobrého ideologického podtextu, tak představují opravdu takové poměrně jako zdařilé a do krajiny dobře zapadající bydlení. Pokud by vás zajímalo vlastně něco víc právě k Holíšovu a k této kolonii doporučuji knížku od manželů Veselých Sudecká župa do kapsy, kde je věnovaný velká část toho textu vlastně jak té kolonii, tak i vlastně pozadí toho, jak vlastně fungovala nebo jak se žilo právě jako za druhé světové války vlastně v takovémhle průmyslovém městě, opravdu velmi zajímavá kniha. Vedle tedy oblasti Sudet se s novou výstavbou počítalo i v důležitých průmyslových městech na území tehdejšího protektorátu, dobře to dokládá třeba částečně realizované sídliště Poldi, které rovněž patřilo vlastně do koncernu Hermann Göring-Werke v Kladně tedy, kde můžeme vidět jednak třeba to, jak vlastně to bylo koncipováno, opět taková ta idylická, svým způsobem vernakulární architektura, byť zděná. A samozřejmě byla realizována tady pouze ta obytná část, která sloužila k bydlení vlastně zaměstnanců podniku, ale uvažovalo se i vlastně o takovém novém reprezentativním centru. Jehož autorem byl profesor Dietz Brandy z Německé technické školy v Praze. Ta tady realizována nebyla, je to ten dolní obrázek a tam je vidět jednoznačně taková inspirace vlastně těmi řádovými hrady, se kterými se lze setkat v Polsku a v Pobaltí, jako je třeba Malbork a tak dále. Pak takovou
speciální budovou, vlastně je to jediná škola Adolfa Hitlera mimo Německo, která navíc v tomto případě vznikla teda na území protektorátu v Jihlavě od architekta Helmuta Webera, tak je, říká se té škole vlastně Heulos, dodnes ten objekt stojí a je to takový opět ten příklad takové té tradicionalistické architektury, která zapadá tedy do onoho vlastně hojnického města Jihlavy, středověkého, a opět, kdyby vás zajímalo k této budově něco víc, tak doporučuji, vyšel článek od kolegy Richarda Němce v časopise Umění, kde se tomuto objektu i vlastně jako stavebnímu typu těchto škol poměrně obšírně věnuje. A už se pomalu dostáváme tedy k tomu, co nás bude zajímat nejvíc, a to je tedy Liberecko a Jablonecko. Vlastně reflexe této nové oficiální architektury byla patrná i v denním tisku, a to jak tedy před tím, než došlo k připojení pohraničních oblastí k Německu a vzniku té nové župy, tak samozřejmě i potom. Takže můžeme tam sledovat články, třeba tady věnovaný výstavě, které hovoří o novém německém stylu, příspěvky věnované právě té novostavbě zamýšlené Libereckého divadla, které mělo být největším a nejmodernějším divadlem ve Velkoněmecké říši, a stejně tak se reflektovala i nová výstavba, což dokumentuje nová oficiální výstavba, což je vidět na tom dolním obrázku, kde je vlastně nový generální štáb, který měl stát v Berlíně. Co se týče Liberce, tak tím, že se stal tedy jakožto vlastně nejdůležitější německé město v pohraničí, přičemž tedy jako Liberec se do role vlastně takového pomyslného hlavního města českých Němců stylizoval už od konce 19. století, kdy pomalu docházelo k takovému počeškování Prahy, tak takovým nejdůležitějším úkolem byla vlastně snaha o novou regulaci města, které by odpovídalo vlastně jeho novému postavení toho hlavního města nové župy. Což konec konců zmiňoval i Hitler během té své krátké a jediné návštěvy Liberce. Byl vypracován tedy projekt, na němž se podílel místní architekt Karl Kerl, a také, který byl zároveň přednosta vlastně místního stavebního úřadu, a jeho kolega liberecký rodák Hugo Jánel, který se pak vlastně po tom, co byl tímto úkolem pověřen Albertem Špérem, vrátil do Liberce. Byl vypracován tedy takový poměrně rozsáhlý projekt s řadou takových zajímavých jako momentů. Tady třeba můžeme sledovat okolí dnešního tržního náměstí, kde vlastně na místě tedy zmíněného nebo na místě dnešního plaveckého bazénu mělo vzniknout to zmíněné nové divadlo. Bohužel jeho podobu neznáme, protože projekt se nezachoval, nicméně vlastně v textových složkách, které se věnují té novostavbě divadla, se právě hovoří o tom, že by mělo vypadat velmi podobně jako právě divadlo zamýšlené v Bayreuthu, na němž se podílel Erhard Schmidt, a jak jsme mohli vidět teda divadla v Desavě a pak tedy ten návrh divadla v Bayreuthu, tak podíleli se na tom i stejní architekti, takže plus minus si představu o tom, jak to nové divadlo mělo vypadat, udělat můžeme. Zároveň se počítalo s takovými plošinými asanacemi vlastně v rámci města. Můžeme tady vidět v předpolí tedy onoho divadla měla vzniknout zcela nová vládní čtvrť s takovou řadou reprezentativních a obytných budov. Uvažovalo se o přestavbě vlastně dnešního Šaldova náměstí, kde můžeme vidět v tom dolním rohu, tam, kde je dnes hotel Praha, tak tam měla vzniknout taky taková monumentální administrativní budova, a stejně tak se třeba počítalo vlastně s dostavbou té části, co je dnes bývalá restaurace u Severu, tak tam měla vzniknout také novostavba. Další vlastně prostor, který měl projít velmi razantní a dramatickou proměnou, bylo Soukené náměstí, tehdy Konrad Henlein Platz,
kde se také počítalo vlastně s takovým razantním rozšířením těch jednotlivých ulic, třeba Bavířská ulice, anebo ulice nebo třída 1. máje, které měly získat takový reprezentativní vlastně výraz a mělo dojít k jejich rozšíření až na 40 metrů, takže opravdu takový ten velikášský vlastně rozvrh, který odpovídá třeba částečně i tomu, co jsme mohli vidět v případě toho Berlína. Zároveň třeba na náměstí měla vzniknout socha vlastně Pláteníka od sochaře Koláčka místního, která měla vlastně dotvářet ten celý kolorit. Zároveň pak důležitou složku vlastně těch představ tvořil i nový městský okruh, jehož část vlastně můžeme vidět tady, kde se počítalo, jak tedy vlastně s tunelem pod dnešním vlastně Sokolským náměstím, tak i vlastně s takovým přemostěním různých částí města, kde byla taková ta rázovitá, byť samozřejmě hygienicky i prostorově nevyhovující lidová architektura. Co je nicméně faktem, je, že jednak ten návrh i ta koncepce byla značně velkorysá, takže samozřejmě díky postupující válce k tomu nikdy nedošlo, protože se na to samozřejmě nedostávalo jak peněz, tak i pracovních kapacit a zároveň samozřejmě celá vlastně výstavba v rámci té nově ustanovené župy znamenalo pro lokální architekty, kteří to původně vítali značné zklamání, protože byť si mysleli, že tedy se vlastně na té výtvarné architektonické podobě těch nových budov budou podílet oni, tak to bylo tak, že do toho značně zasahovali právě říšský architekti a i třeba od Alberta Špéra právě dostali pověření vlastně na budování těch nových objektů i na regulaci města právě oni, jako to bylo třeba v případě Waltera Bangeta, což byl berlínský architekt, který se podílel jak na zpracování vlastně nového regulačního plánu Ústí nad Labem, tak i právě Liberce a jemu pak vlastně, jak třeba v případě Liberce, architekt Kerl i Janel pouze sekundovali, takže svým způsobem vlastně došlo k tomu, že nakonec byli těmi významnými stavebními zakázkami pověřeni ti říšští architekti a lokální architekti vlastně tvořili jenom takové jejich spolupracovníky, což bylo vlastně takovým zdrojem velkého rozčarování. Tady máme ještě takovou zajímavou mapičku, když jsme hovořili vlastně o tom, že došlo k vypracování tedy i nového vlastně vnitřního a vnějšího okruhu města, což je bolavé místo Liberce dodnes, tak tady můžeme vidět i takový pěkný zákres vlastně té plánované říšské dálnice, která měla jít až na Zhořelec a svým způsobem vlastně kopíruje dnešní rychlostní silnici směrem na Chrastavu a Hrádek a jsou tam vidět i jednotlivé přivaděče a zároveň i jako to, jak se vlastně přemýšlelo o dalším rozvoji města, což ilustrují ty barevné fleky dole, kde vlastně fialová měla být nová obytná výstavba, oranžová měla být nová průmyslová výstavba, opravdu se počítalo s tím, že se město dosti zásadním způsobem rozroste a zároveň, co jsem zapomněl říct, také došlo k tomu, že byl konečně ustanoven v této době Velký Liberec, což byl vlastně taková vize, na které se pracovalo už od konce 19. století, kdy samo město Liberec bylo poměrně malé a tvořilo se s okolními obcemi, tehdy ještě samostatnými, ať už to bylo Lužedol 1 nebo Františkov, Lužedol Horní, nebo třeba Harcov, Ruprechtice a tak dále, tak tvořil jednu sídelní aglomeraci, pardon. Nicméně jednalo se o vlastně samostatné části, které sice těžily z toho, že jsou v blízkosti tedy Liberce, ale měly vlastně politickou reprezentaci a tak dále. A právě teprve vlastně po tom, co byla ustanovena říšská župa Sudety a Liberec byl stanoven jako hlavní město, tak došlo tedy k tomu vzniku onoho Velkého Liberce. Co se týče jednotlivých budov, tak vlastně podoba té nové architektury se začíná objevovat už na konci 30. let,
Dobře to ilustruje třeba zástavba vlastně zaměstnaneckých domů pro zaměstnance obchodní a živnostenské komory, která je dnes vlastně dole u Masarykovy ulice a v ulici vlastně ohraničená ulicemi Gorkého a obchodního komory. Její autorem byl Max Keen, místní architekt, a třeba, že se jedná tedy o výstavbu, která vlastně byla dokončena ještě za trvání Československa, tak už se jednoznačně hlásí vlastně k tomu novému výrazu, který je pak patrný u těch oficiálních staveb Třetí říše. Takovou tu právě, dá se říct, rázovitou lidovou polohu vernakulární reprezentuje třeba sídliště družstva Neue Heimat v Krymské ulici. Právě sídliště Neue Heimat, takže Nový domov, patřilo k takovým nejvíce akčním na území župy, takže s jeho vlastně budovami se lze setkat i v České Lípě, v Ústí nad Labem, v Karlových Varech, ale i třeba v Německu, nebo třeba dejme tomu právě v Opavě. V tomhle tom případě se vlastně jednalo o takovou zaměstnaneckou kolonii, která byla tvořena jednotlivými domky anebo dvojdomky, vybudovanými vlastně na principu takového zahradního města. Tady můžeme vidět výkres jednotlivých domů. Jednalo se opravdu o takovou rázovitou vlastně zástavbu, jednoznačně inspirovanou právě lidovou architekturou, což dotvářely i střechy vlastně s břidlicovým obkladem a břidlicový obklad vlastně štítů a tak dále. Ten dnešní stav je samozřejmě po tom, co dochází k takové živelné vlastně přestavbě těch jednotlivých domů, neutěšený, ale jak můžeme vidět na tom snímku dole, tak jsou ještě některé partie, které jsou poměrně nepoškozené a může si pak návštěvník udělat poměrně dobrou představu o tom, jak ty domy vypadaly v době svého vzniku. Vedle těchto drobnějších sídlišť se pak stavěly i vlastně sídliště větší. Další ukázkou je třeba sídliště právě z zmíněného družstva Heimstätte Sudetenland v Horské ulici, kde vznikl takový komplex vlastně domů jednoduchý s hysedlovou střechou. Jak ty domy vypadají, si můžeme udělat obrázek zde. A třeba, že se tedy jako oficiální vlastně kruhy vyhraňovali ostře v určité funkcionalistické architektuře, tak tady je vidět v případě těchto bytových domů takový značný kontrast, kdy oni sice navenek vypadají velmi tradičně a tak jako rustikálně, ale co se týče vlastně dispozičního řešení, hygienického vybavení a tak dále, tak tam byl opravdu nejvyšší dobový standard, takže dodnes se v těch domech dobře bydlí a zároveň tam je velmi vidět právě velký vliv vlastně třeba toho funkcionalistického utváření interiéru, důraz na takovou tu užitnost a uživatelský komfort, takže svým způsobem vlastně klamou tělem ty domy, protože byť se tváří velmi tradičně, tak vevnitř byly na svou dobu velmi moderní. Dobře to dokládá třeba zřejmě nejvýznamnější taková realizace, která vznikla na konci 30. let, což byly obytné domy pro Kreditanstalt der Deutschen, což byl takový nejvýznamnější peněžní ústav v pohraničí. Jehož plány vypracoval architekt, který byl pedagogem na Německé vysoké škole technické, a kde vlastně vznikl takový komplex takových zajímavých domů, které jsou dodnes dochované ve velmi autentické podobě, až na nějakou výměnu oken, ale je tam třeba nic, jako jsou původní schránky, původní schodiště a tak dále. A právě této výstavbě se věnoval i dobový tisk, jako tady je ten článeček z časopisu, nebo respektive z novin Die Zeit. Ty domy samozřejmě byly velmi moderní na svou dobu, tomu odpovídá i jejich označení elektrické, protože se jednalo už kompletně elektrifikované domy, které vlastně svým obyvatelům poskytovaly značně vysoký standard, který v té době jako rozhodně nebyl běžný a po svém dokončení vlastně patřili k takovým nejmodernějším bytovým domům vlastně v rámci celého města. Vedle těchto větších celků se samozřejmě stavěly i individuální domky. Velmi populární byly třeba takové ty tyroláčky, které navrhovala místní kancelář Pojkata Henke, s nimi se můžeme setkat třeba ve Starém Harcově.
které byly jednoznačně inspirované takovou tu alpskou architekturou oblíbenou. A nebo naopak měli právě onu zmíněnou vernakulární polohu, jak dokládá tady vila doktora Reinholda Denglera ve Starém Harcově od místního architekta Maxe Schmidera, kde můžeme vidět takové ty typické prvky, jako právě bednění štítů, takové ty kamenné podezdívky, hrubé omítky, kamenná nároží a tak dále. Jedním z takových nejzajímavějších objektů té oblasti takové té individuální výstavby je obytný obchodní dům Herberta Ulricha od architekta Webera v Horním Růžedole, který využívá takové dobově oblíbené koncepce hofu, vlastně takového dvoru, že je tam uzavřený prostor doplněný právě o skladové prostory, neboť Ulrich vlastně provozoval takovou obchodní společnost, takže tady můžeme vidět vlastně jednotlivé pohledy, jednak dole je vidět ten pohled vlastně s tím průjezdem a pak zároveň takovou moderní až funkcionalistickou zimní zahradu, která kontrastuje s tím tradičním laděním toho domu. A dobře je to vidět třeba i na tom půdorysu, kde můžeme vidět, že tam nechybí dvojice bazénků vlastně s dlažbou a opravdu takový funkcionalisticky koncipovaný vlastně obytný dům a k tomu vlastně velmi tradičně pojatý teda dvůr vlastně s tou budovou skladu. Vedle jednotlivých tedy jako zděných objektů pak samozřejmě se dál budovaly i dřevostavby, což byl oblíbený fenomén už v meziválečném období a právě třeba v Liberci a v Jablonci, ale i třeba v Ústí nad Labem a jinde je velmi zajímavý vlastně soubor takových dřevostaveb, což je takové téma, která do budoucna také čeká vlastně na své zpracování nějaké obšírnější, protože vedle dřevostaveb navrhovaných jednotlivými architekty pak vznikaly i vlastně dřevostavby na klíč, což je právě reprezentant tady domu Liberec, vypracovaného firmou Chrustov und Unmax z blízkého Nízkého, který je v Lužici, což byla taková jedna z největších vlastně firm vyrábějících dřevostavby vůbec v Evropě. Ta si poměrně záhy vlastně vytvořila poboční závod v Boleslavi na Frýdlansku, který tam byl až do roku 1915 a pak byla výroba přesunuta do Černous. A právě ve 40. letech vypracovala několik typů vlastně opět se opírajících do jisté míry o nějaký etnografický průzkum, kdy byly vypracovány vlastně takové typy domů. Takže tohle je příklad domů typ Liberec, který teda dokonce i byl realizován a dnes stojí v Harcově. A stejně tak byl třeba typ domu Nové Město, který zase se snažil reagovat na takovou tu rázovitou zástavbu na Frýdlansku, což dobře ilustrují takové ty tradičně pojaté interiéry s pecí a takovou tu aluzí na svatý kout a tak dále. Když jsem mluvil vlastně o tom, že ta družstevní výstavba byla vlastně, byť se tváří navenek velmi konzervativně a tradičně, značně moderní, tak dobře to třeba ilustrují tady domy ve Frimlově ulici na Králově háji. Jednak tam můžeme spatřit právě ten typ nebo ten motiv hrázdění oblíbený, v tomhle tom případě opět ten šachovnicový, ale zároveň je tenhle ten dům zajímavý i z toho důvodu, že k jeho dokončení vlastně došlo až po válce. Takže to dokládá vlastně to, že se opravdu jednalo o takové kvalitní a vyhledávané bydlení, takže třeba tady vlastně po válce došlo k tomu, že se dostala společnost Domovina pod národní správu a ty domy byly dokončeny v roce vlastně 47 a teprve potom se tam už nastěhovalo české obyvatelstvo a svým způsobem představují takový jistý předstupeň vlastně před architekturou socialistického realismu, která pak nastoupila v 50. letech a která teda v Liberci se příliš neuplatňuje, kromě teda nějakých jednodušších jako bytových domů, jako je třeba v Rumiancevově ulici, ale vlastně je vidět, že si vlastně
svoji popularitu zachovala i po tom, co válka dozněla, protože opravdu se jednalo o na svou dobu velmi komfortní bydlení, protože si musíme uvědomit, že řada lidí bydlela třeba v oblasti dnešní bídy a tak dále, kde byla taková byť malebná, ale přece jenom přestála zástavba se suchými záchody a vodou prostě z pumpy a tak, takže je jasné, že když měl někdo možnost se stěhovat do něčeho lepšího, tak toho využil, což konec konců je i důvodem, proč pak získali značnou popularitu sídliště v 60. a 70. letech, které je takový ten liberecký evergreen, což právě představovala nevyhovující hygienicky, prostorově i uživatelsky zástavba dožívající, tak proč vlastně docházelo k takovým těm plošným demolicím, s nimiž se počítalo už v předválečné době, pak během války a i po válce. Co se týče takových reprezentativních budov, tak tou zřejmě nejreprezentativnější je nová budova obchodní a živnostenské ulici ve Studentské ulici, jejímž autorem byl Karl Ernst Stefan, který působil v Drážďanech a vypracoval právě tuhle budovu. To byla vlastně jediná, byť těch návrhů byla celá řada, co mělo vzniknout, nicméně k realizaci teda dospěla jenom tato budova. Dnes ji využívá Technická univerzita, která, musím říct, se o ní poměrně vzorně stará. Myslím, že ji zdařile obnovila. Tam vlastně jediná taková jako smutná ztráta je ta plošná výměna oken za plastová. Vedle toho, jakože teda ta budova je poměrně impozantní z exteriéru, tak má velmi zajímavé a dodnes dobře dochované interiéry, což ilustruje tenhle ten obrázek. Je tam takové honosné schodiště, ať už to hlavní vlastně s takovými marmorovým zábradlím, tak i boční vlastně s takovými zajímavými ozubenými koly. A bylo tam právě celá řada prvků v těch oknech, což symbolizují nebo ukazují ty obrázky dole, kde jsou vidět vlastně vitráže pískované ze znaky z věrokruhu. Ty bohužel tedy vzali za své pak při té výměně oken. Ale pak, co je takový zajímavý prvek, a to tam zůstal dodnes, takže když se tam někdy podíváte dovnitř, tak si to určitě všimněte, jsou tam vlastně dveře jednotlivých kanceláří, kde tím, jak se vlastně agenda té obchodní a živnostenské komory liberecké značně rozrostla, byť ona, ta agenda byla velká i předtím, ale přeci jen vlastně získala do své gesce pak i tu část vlastně dnešního Karlovarského kraje, tak tam vlastně každé dveře vlastně měly na starosti jednotlivé město, takže tam můžeme vidět třeba znak Vrchlabí a dole znak Mostu, které právě patřily do gesce liberecké obchodní a živnostenské komory. Polohu právě té funkcionalistické architektury nebo modernější reprezentuje zbrojovka Kontakta Henschel v Hanichovské ulici. Ten objekt dodnes zase stojí víceméně ve velmi autentické podobě a může vzdáleně třeba evokovat takovou tu pozdní tvorbu, dejme tomu architektů z okruhu Bauhausu a tak, jako s takovým tím režným zdivem, velkými okny a takovými těmi jednoduchými betonovými překlady. Vlastně jediný takový v uvozovkách tradičnější prvek představuje ta sedlová střecha s velmi nízkým sklonem. A teď už se dostáváme pomalu za hranice Liberce, protože se budeme věnovat tedy i okresu Liberec, venkov a Friedland, takže třeba jako co se týče nějakých těch velkorysých vizí na přestavbu, tak netýkalo se to jenom Liberce, ale stejně tak se třeba plánovaly i poměrně razantní úpravy Nového města pod Smrkem. V tomto případě byl opět vlastně úkolem pověřen ne místní architekt, ale architekt Wilfried Fuchs z Vratislavy a ten vlastně plánoval vlastně celkovou regulaci středu města. Můžeme vidět, že tedy ani nacistická zpráva se nebála jako plošný demolic, protože v této době vlastně ještě na Novém městě pod Smrkem stála původní renesanční radnice, kdy se počítalo tedy s její demolicí a měli nahradit vlastně radnice nová, která je vidět vlastně v tom horním pásu, taková ta budova s tím podloubím, která měla vlastně sloužit k nové správě města. Nicméně
ani v tomhle tom případě vlastně k realizaci nikdy nedošlo. A radnice pak, tuším, že to bylo na konci 50. let, vyhořela a teprve potom zanikla. Součástí teda té regulace města byla i samozřejmě nové parkové pojednání náměstí, neměl být uprostřed nový pomník a nechyběly ani parkovací místa. Zřejmě nejambicióznější projekt mimo Liberec pak představovala Velká Chrastava, která je výjimečná i tím, že vlastně zde byl pracemi pověřen právě lokální architekt Josef Effenberger, což byl vlastně jeden ze dvou architektů z kanceláře Effenberger Nobs, která třeba v případě Liberce stojí i za kinem Varšava, které je takovou zajímavou art dekovou budovou. Tady už teda plně vlastně nastoupil do tedy jako té dané stranické linie onoho ideologicky orientovaného Heimatstilu a vlastně se snažil řešit komplexně tedy nové vlastně řešení středu Chrastavy a zároveň se vám tady šipkama vlastně vyznačili jednak dálnici, kterou už jsme zmiňovali vlastně novou Řížskou směrem na Budišín a na Zhořelec. A pak sídliště Neue Heimat, které představuje jednu z mála vlastně věcí, která v Chrastavě v této době vznikla. Takže co se týče oné regulace středu, tak můžeme tady vidět vlastně nové pojetí středu města, kdyby zůstalo tedy stávající hlavní náměstí, včetně radnice, což ilustruje ten obrázek v horním rohu. Nicméně mělo jí doplnit vlastně nové vlastně takové divadlo a zároveň spolkový dům právě v takových těch imperiálních neoklasicistních formách. Vzhledem k tomu, že jste mohli vidět vlastně na předchozím slajdu, že se počítalo za realizací v letech 41 až 43, tak k realizaci samozřejmě nedošlo. Pak nemohla chybět tedy zmíněná dálnice. Zajímavé je, že když se podíváme na to zamýšlené přemostění, tak můžeme vidět, že vlastně dnešní rychlostní silnice je koncipována vlastně velmi podobně, jako tomu bylo v těch zamýšlených, ale nerealizovaných představách tehdejší vlastně zprávy župy, protože vlastně jediné, co vzniklo a relikty jsou patrné dodnes teda, tak je ta část dálnice u Ostašova, jinak vlastně se nic nezachovalo, ani jako dál ta stavba vzhledem k pokračující válce nepokračovala. A pak tedy zase ono zmíněné sídliště vybudované společností Nový domov, Neue Heimat, která zde vypracovala jak vlastně takové ty řadové domy, což je dobře vidět na tom dolním pásu, tak i zase takové rustikálně koncipované rodinné domky, které jsou i vybaveny vlastně chlívky, které byly vlastně součást vlastně těch výrobních prostor, které v Chrastavě byly. A teď už se pomalu dostáváme do Jablonce nad Nisou. Zde tedy také byla celá řada velkorysých vizí, byť samozřejmě mnohem menších a skromnějších než třeba v případě Liberce. Tam byl takovou hlavní osobností, se dá říct, známý architekt Rudolf Ginter, který je autorem řady velmi zajímavých, expresionisticky pojednaných vlastně meziválečných staveb. V tomhle tom případě už se tedy také jako přiklonil k onomu monumentalizujícímu takovému tomu Heimat stylu Žižského ražení a měla vzniknout třeba nové nádraží vlastně, které mělo odpovídat více významu Jablonce a stejně tak měla vzniknout vlastně taková školní čtvrť nebo takové školní městečko tvořené jak školními budovami, tak i vlastně domky pro učitele anebo takovými internáty na břehu Jablonecké přehrady, ale samozřejmě realizováno nebylo nic. To samé se týká přístavby nerealizované městských lázní, kdy vlastně mělo dojít k poměrně velkorysému rozšíření té budovy vlastně o dalších 100% a bylo plánováno tedy, aby se nějak připodobnili té secesní fasádě, tak to mělo být v takovém tom abstrahovaném klasicistním duchu, tak aby vhodně doplnili lázně, nicméně i v tomhle tom případě k realizaci nakonec nedošlo.
Naopak příkladem toho, co realizováno bylo, tak jsou zaměstnanecké domy Říšské dráhy v dnešní ulici Na Střelnici. Víceméně velmi podobnou výstavbu můžeme vidět v Liberci, třeba dejme tomu ve Volgogradské ulici, kde liberecký architekt Mark Schmider rovněž pro Říšskou dráhu dělal vlastně velmi podobné domy v takovém tom klasickém duchu s kamennou podezdívkou, hrubě škrábanými kamennými omítkami v takovém tom tradičním duchu. A opět zmíněné sídliště Nový domov, Neue Heimat, což v tomhle tom případě se propsalo i do názvu komunikace, která se jmenuje Na domovině, tak dnes jsou ty domy velmi výrazně přestavěné, nicméně ta původní vlastně hmotová, to hmotové rozložení, ten urbanismus je patrný dodnes, byť teda ta původní podoba je velmi torzální a vlastně je to směrem, když se jde vlastně nahoru ke cvičáku v Jablonci, tak tam se na tuhle tu kolonii, která v té hmotové podobě existuje dodnes, setkat můžete podívat také. Jak jsem už říkal, valná většina těch zamýšlených objektů byla nerealizovaná. To je třeba příklad tady obchodního domu Schlewocht, na něm se podílel opět tady zahraniční architekt, což byl Max Bühmann z Drážďan a měl vzniknout vlastně v dnešní Liberecké ulici, co je taková ta neorenesanční lékárna, taky měl doplnit právě tenhle ten poměrně rozložitý a reprezentativní objekt. Nicméně k realizaci nedošlo a stejně tak tomu bylo v dalších sídlech, jako třeba v případě Tanwaldu, kde při tehdejším Tanwald textilvárke, což byl takový velký textilní podnik, který ale samozřejmě stejně jako valná většina dalších podniků přešel na válečnou výrobu ve 40. letech, tak se tam plánovala i další výstavba pro tvořící takové zázemí pro zaměstnance, takže se tam plánoval i tenhle ten dětský domov, taková velkorysá školka, který vypracovala žitavská architektonická kancelář Lev a Ventik, která shodou okolností má řadu realizací i v Liberci, ale z předválečné doby, a ta v tomhle tom případě zvolila takové poměrně modernistické strohé formy, byť tam nechybí takový ten důraz na takové to tradičnější řešení, což vlastně odtrhuje to tradiční střecha. Jednou z mála věcí, která byla opět realizována, tak je sídliště opět společnosti Neue Heimat v Tanwaldu, které bylo právě určené pro zaměstnance místních podniků a když se podíváme jak na ten vstup, tak i na tu koncepci těch jednotlivých domů, tak vidíme, že se vlastně jednalo o takovou opravdu typizovanou výstavbu, kterou můžeme vidět kdekoliv pohraničí a opravdu to byla taková jako jednotná tradiční výstavba, která neměla ambice nějakým způsobem se odlišovat, ale spíš opravdu tak nějak se pokusit zapadnout tedy do okolního rámce. Takový zajímavý nerealizovaný projekt představuje nová málnice na Tanwaldském hřbitově, kterou shodou okolností také v tomhle případě výjimečně dělal lokální architekt, což byl Gustav Jahn z Lučan nad Nisou. A v tomhle tom případě je vidět zase inspirace takovou tou gotizující architekturou, která měla doplnit právě onen horský hřbitov. Co se týče realizovaných staveb, tak to zřejmě jako nejvýznamnější a nejzajímavější je továrna na jemnou mechaniku Fine Apparate Bau, která je dnes v Jinovicích, která se vyznačovala i takovým moderním konstrukčním systémem třech dividak s takovými šedovými střechami. Dnes tedy, jako dodnes, tenhle ten objekt stojí a co je zajímavé, takže má vlastně své dvojče v Teplicích Trnovanech, kde vznikla vlastně obdobná pro stejný podnik obdobný tovární komplex. Takže to představuje takový asi
nejzajímavější a nejprogresivnější příspěvek 40. let na území okresu Jablonec nad Nisou. A tady právě můžeme vidět, že opravdu takové ty funkcionalistické nebo modernistické formy opravdu za Zenitem nebyly a právě v případě té průmyslové výstavby stále představovaly takovou první volbu. Co vlastně ještě náleží k tomuto, k tému podniku, tak to představuje sídliště Stará osada, které bylo realizováno jenom částečně. Opět tedy výjimečně se na něm podílel i místní architekt, což byl jablonecký architekt Alfred Wenzel. Tady vidíme vlastně model, který ukazuje to, jak bylo to sídliště původně koncipováno. Měla tam být i řada veřejných budov, k tomu tedy nakonec nedošlo. Tady ještě několik vlastně historických nebo historických takových skic, které ukazují, jak se mělo uplatňovat v obrazu obce. Můžeme tam vidět i, že se teda opravdu počítalo s nějakým středem města, kde měl být spolkový dům s knihovnou a tak dále. Nicméně, jak tomu bylo u většiny projektů, tak se realizovalo pouze část a byly to opět jen ty bytové nebo respektive obytné domy. Dobře je to vidět na tomhle tom plánku, kde je vlastně vidět ta část, která se realizovala, takže byla to fakt, dejme tomu, nějaká pouhá čtvrtina vlastně toho celkového velkorysého záměru. A byť je teda ta kolonie dnes velmi výrazně představěná, tak tam několik domů, které ještě tu původní podobu mají, zůstalo a opět můžeme vidět, že se jednalo o opravdu takovou jako záměrně rustikální zástavbu vlastně, kdy střechy byly z břidlice, bedněné štíty a opravdu se vlastně opírala o ten etnografický průzkum a snažila se svým způsobem vlastně reagovat na právě okolní jizerskohorskou lidovou architekturu. Vedle tedy té obytné výstavby, která samozřejmě představovala takový evergreen, protože celé pohraničí se vlastně po celou dobu své existence i před válkou potýkalo s permanentní bytovou krizí, tak se samozřejmě budovaly i utilitární stavby. A bylo to tak, že tím, jak postupovala válka, tak samozřejmě ubývalo zakázek, už se přestaly realizovat různé nějaké reprezentativní budovy a tak dále. Potom došlo už vlastně k zastavení staveb vůbec a potom museli i třeba vyhlasné ateliéry, jako třeba byl ateliér Lofsofunkine s Drážďan, který měl svou libereckou pobočku, a nebo třeba i liberecká firma Gustav Sacher Sohne, tak se museli pak přeorientovat i na utilitární vlastně stavební úkoly, jako byly třeba různé kryty a tak dále, což ilustruje právě tato dvojice obrázků. Ta první vlastně měla vzniknout v jablonských pasekách v areálu dnešní firmy ABB, že to měla být taková protiletecká obraná věž, ta teda realizována nebyla, a pak naopak věc, která částečně realizována byla, tak byl protiletecký kryt pro filmu Schovanek v Jiřetíně. A byť teda společnost, nebo respektive ateliér Lofsofunkine pracoval ve 40. letech i na takových reprezentativních úkolech, jako byla třeba zamýšlená a opět nerealizovaná přestavba Karlových varů, které se měly stát takovou jako hlavním lázoňským rezortem vlastně v župě a tak dále, tak potom museli vzít za vděk i těmito drobnými a ne příliš reprezentativními zakázkami. A pomalu už se blížíme ke konci, takže takovou jistou jako specialitou, která je v Jablonci, představuje kříž u rozhledny Štěpánka, nedávno obnovený, který byl odvozený ze vzoru železného kříže 1939. Jedná se vlastně o pomník padlých příslušníků říšské branné moci a zbraní SS z Kořenova okolních obcí. Po válce, což se nedivím, byl ten kříž povalen a byl z něj odstraněn hákový kříž, který můžeme vidět na té historickém, nebo na tom historickém snímku v horním rohu. A víceméně byl vlastně
vzpomínkou teda těch místních obyvatel vlastně na padlé rodinné příslušníky z pravidla na východní frontě, protože to bylo tak, že byť teda samozřejmě sudečtí Němci vznik Sudety a její připojení k Německu vítali, tak přeci jen byli občany spíše druhé kategorie, potýkali se zde do problémů, protože tím, že vlastně nová župa byla součást říše a protektorát naopak byl také jako svým způsobem samostatným územím, takže už se nedali jednoduše překračovat hranice, takže musel se člověk prokazovat, když šel do práce, a samozřejmě řada třeba sudeckých Němců pracovala na druhé straně hranice v nově ustanoveném protektorátu, takže to bylo komplikované z toho logistického hlediska, tak i třeba velká řada vlastně těch místních obyvatel pak šla na východní frontu. Takže dobře to třeba dokládá poměrně unikátně zachovaný soubor náhrobků, vlastně, který je v obci Huť, která představovala takovou poslední vlastně německou obec. Pěnčín už byl český a tam vlastně na místních náhrobcích je vidět velké množství právě těch železných křížů, které navrhl už v roce 1813 pro Viléma III. Známý architekt Karl Friedrich Schinkel, tak je tam i vidět, že vlastně celá řada těch místních obyvatel právě padla na východní frontě. Je to s podivem, ale ty náhrobky tam zůstaly dodnes. Tak a to je ode mě asi všechno, takže maximálně